Ministerstvo vnitra zná své sportovce roku 2010. V Majakovského sále Národního domu na Vinohradech vyhlásilo 10 nejlepších sportovců a uvedlo nového člena do síně slávy. Celou akci bedlivě sledoval a některé z ocenění také předal ministr vnitra Radek John, pro kterého bylo celé setkání velmi příjemné a inspirativní. Nejúžasnější je stát s 10 šampionama. Já jsem bohužel musel zpívat Day Out the Champions, ale ty lidi to jsou dynama, jsou tak nabitý a když se mluví třeba o prevenci drogový, no tak tohle jsou ty příklady, jako je velká radost být s takovýmhlema lidma v jednom sále a já doufám, že předvedou i v příští sezóně to, co letos, a udělají nám radost. A už letos nám udělali velkou radost. Mezi 10 nejlepšími sportovci roku se objevili například zápasník Marek Švec, který vybojoval 5. místo na mistrovství světa ve váhové kategorii do 120 kg, rychlobruslařka Kateřina Novotná, která z mistrovství Evropy přivezla 3 zlaté medaile, nebo tenistka Petra Kvitová, které se podařilo probojovat až na 3. místo ve Wimbledonu. Trofej nejcennější si nakonec stejně jako před rokem odnesla lyžařka Šárka Záhrobská, která z olympiády v kanadském Vancouveru přivezla bronz. Tak úspěchu si velmi cením, samozřejmě, že se mi podařilo obhájit prvenství z loňského roku a ještě navíc tak silné konkurenci, jaká tady dnes byla. Součástí večera bylo také uvedení nové osobnosti do síně slávy. Tentokrát byla oceněna gymnastka Věra Čáslavská. Jejímu uvedení do síně slávy předcházel okamžik, který pravděpodobně vstoupí do historie. Radek John se totiž jako první představitel státu omluvil Věře Čáslavské za to, jak se k ní tehdejší Československo zachovalo po jejím návratu z úspěšné olympiády v Mexiku z roku 1968, kde vybojovala 4 zlaté medaile. Tak já jsem hlavně šokovaný, že se nikdy nikdo neomluvil, že vlastně to trvalo 21 let, že na to nikdo nemyslel. To byla ta divná doba, kdy sportovci, a to není jenom případ Věry Čáslavský, byli potlačovaní i proto, že byli úspěšní, že měli možná nějaké dolary, že viděli, jak to je ve světě a mohli srovnávat, tudíž byli nebezpeční. A vlastně k těm sportovcům, k těm opravdu špičkovým, úžasným hrdinům jsme se chovali hrozně špatně. Takže já jsem byl hrozně rád, že můžu tuhle omluvu vyslat a patří nejenom Věře Čáslavský, ale všem sportovcům, který po 68. měli problémy. Toto, jako že se odehrálo zde na pódiu, tak si myslím, že to je hodně významný, protože si mnozí lidé uvědomí vlastně, jak to dřív bylo a že vlastně, jak se říká lidově, za dobrotu na žebrotu, že jo. Já jsem udělal vůbec největší počet svých medailí tady pro Rudou hvězdu a vlastně za to, že jsem udělal ty medaile, tak mě tam tu vyhodili.